Zdravím vás, pánové. Jak vidíte, dneska se nacházíme v koupelně a není to náhoda. Jde o to, že v dnešním videu se budeme věnovat produktům, které jsou spojené s hygienou a s péčí o vaše vousy. Ale už se nebudeme zdržovat, jdeme rovnou na to. Jako první produkt vám doporučím šampon na vousy od značky Dead Barber. Tento šampon není určen jenom a čistě na vousy, ale tak stejně i pro vlasy. Čili jestli chcete zbavit svoje vousy nečistoty a masnoty, tak tento šampon se na to opravdu výborně hodí. Stejně tak i tato značka nabízí kondicionér na vousy, které zase vám zařídí to, že vaše vousy budou mnohem více jemnější a tím samým i nebudou nepříjemné pro vaše okolí. Taky vám můžu doporučit od značky Bivero olejček na vousy, který vaše vousy vyživí, tak stejně jim dodá i lesk a zároveň, pokud máte problém s růstem vousů, tak dokonce i růst vousů podpoří. Jestli jste typ člověka, který naopak se holí opravdu na hladko, nebo chcete svým vousům dávat nějaký tvar a tak zarovnáváte místa například na krku nebo na tváři, tak na tohle vám můžu doporučit mýdlo na holení od značky Pro Raso. Toto mýdlo má obrovskou výhodu, že opravdu používáte malé množství a tím pádem vám opravdu dlouho vydrží. Zrovna tato verze, kterou mám u sebe, obsahuje i mentol, čili vaši pokožku skvěle osvěží. Jako další produkt zde máme vosk na vousy, čili jestli chcete svým vousům nějakým způsobem dát nějaký tvar, vašemu kníru dát nějaký tvar, nebo jestli víte, že máte neposlušné vousy a chcete je opravdu zarovnat, aby měli po celý den nějaký svůj tvar, tak vosk na vousy značky Dead Barber je taky výborný. A pokud nechcete řešit, že musíte kupovat zvlášť olejček, vosk na vousy, kondicionér a vodu po holení a všechno dohromady, tak vám můžu doporučit dárkovou kazetu právě taky od Dead Barber, která v sobě nese stejně tak balzám na vousy, olej na vousy, dokonce i vodopoholení a vosk na vousy. Proto jestli nechcete řešit a kupovat každý produkt zvlášť, tak můžete koupit takhle sadu a budete mít všechno na jednom místě. A tohle je pro dnešek ode mě všechno. Pevně věřím, že aspoň jeden produkt z dnešního videa vyzkoušíte a tím samým ukážete lidem, kteří nejsou zrovna milovníky vousů, že vousy můžou být i příjemné na dotyk a ne vždycky musí se sebou nést jenom zbytky jídla a nepříjemný zápach. Děkuji vám za sledování videa, těším se na vás zase příště, užívejte si dne, zatím ahoj.